Roku, nazdar. Řekni ahoj. No, nezasmí Ahoj, se. řekni ahoj tetce. Tady je Dado, Šumina, paní Dado. Čtvrtníčková. Tam je Strec, a furt stejnej. Tady je malá velká Andra. Mezi něma, Klárka, ne Andra. Mezi něma malej Rostě. Jo, no. Myslíš, že je na něj takovou? Jo, tak je mi tak, no. To je tetka. Je malej Rostě. Tetku nefoť. Tetku nefotím. Dado, řekni ahoj tetko. Dadi. Co, ona mě mrká. Ona mě mrká, no. Šumina.